Na výšku měří přes 3,5 metru, připravená ke startu váží skoro 30 kg a za poslední dva roky na ní pracovalo přes 90 studentů. To je Illustria, největší studentská raketa v Česku. Já jsem Viktor, jsem vedoucí studentského týmu CTU Space Research a pokud se chcete o nás, naší raketě, našich zdarech a nezdarech dozvědět více, přijďte se podívat 31. opera v Praze.